jaké to tehdy mohlo být. Když proti Goliáši David tedy stál, myslím, že se strachy celý třásl, ty s rukou svou pevně držel a on tam hrdě stál. Ty jsi tam stál, ty jsi tam stál, uprostřed nesnází. Byl jsi tam, ty jsi tam stál, stále dál. Byl jsi tam v bojích nejtěžších, zdálo se snad, že stojíš opodál. A ty jsi tam stál, stál, byl jsi stále. A stojíš dál. A to ty